aby si vybrali si právě GPK a ten dostane si tu spíru. Oliverovi se zatělal do toho fightu, úplně nechce Skitter. Tam akorát se dívám momentálně na Kryta, který je tam hantěný. Nightfall a máte to! O, Oliver! Do píči, ten tam rozmrnal tu dvojicu! Nightfall vypnut ještě v tom ATC! Spíra načasová! Oliver! Oliver! Oliver Lepko! Neskutečně tým Falcons totálně vyškolili! Čakal, až kým se kurva dočkal! O!